Most of this has to fit. Finally, konečně, možná I zbalený. Dobré ránko. Sluníčko nám svítí, tak tohle je náš první bike and ski trip. Tak první kilometr a hned upraví. Tak hurá, a jsme na prvním ski centru. Že nemůžu uvěřit, že jsme tady. No já taky. Trošku to dalo zabrat. A už jsme ready na výstup, nahoru. Na ski centre Glencoe. Thank you.
Tohle to je autobusová zastávka před Fort William. A vlastně to i konec cyklostezky. A teďka hurá zase na hlavní silnici tady s těma kamionama, autíčkama. Přebalovačka na Nevis Range. Downhill World Cup. A my to máme uphill. Skotské zimní podmínky. Prostavění stanu. Teda blesklo se. Zahřmělo. Zbalili jsme stán a jdem zase zpátky. Ty vogo, oni rožli. 6 ráno, tady se ještě spí. Hej! Včera jsme utekli tamhle spod hranice lesa. Před tou bouří. Prostě ještě jednou kontrola, co nám řekne předpověď počasí. Jsou takové podmínky, že možná tak akorát všechno povezeme na tom kole. Tak připraveni na dešťový challenge. V Newton Moor. Docela jsme to rychle přejeli z Nevis Range. Je noha zmrzla na kalimatce, nemá chyby. Dobré chutnání. Tak proto to tam jedeme, Víčko, jo? Takže tam je krásný sluneční počasí, blue sky. Konečně to vypadá jak v zimě. Cairngorm Ski Centre. Evičko, seš dobrá. Dobré třetí ránko. Na Windy Care. Tak stále. A můžeme vyrazit, kam nás to pustí. Evičko, a dali jsme to. Ja. Náš osobní bar na Ptarmigánu. Cappuccino, cappuccino, please. Yes. No takový huragán, že se nedá vůbec jest po sjezdu dolů.
sice mokrý sníh, ale máme to krásně upravený. Jo, tak Cairngorm jsme si sjeli, paráda. A máme to i s duhou. Huhu. Neví, Evko, zase v Tuminto. Tak a jsme na čtvrtým ski centre. Pěkně fouká. Nevíme vůbec, kolik je hodin. Ale sníh tady není. Tak uvidíme zítra ráno. Hurá, další stormíček. Jeden pysliček. Druhý pysliček. A další ski centru. Teďka, kofí, snídaně, vysušit, bohužel. Tak hevičková hůra, zdrvíme do očí, tady v tom dešti. Tak konečně na Glencoe.
plán přebalit věci a jít do Sedílka pod Cairngorm. Brzal zasví, protože tady není žádná zima, tady chčije. Chcanec, víte, tak 50 mil za hodinu. Budeme spát tady pod střížkou na Glenshee, kde prodávají lístky. Normálně. S tím souhlasím. Souhlasíš? Absolutně. Tak jsme tady. Jo. Cairngorm, top station na Glencoe. Poslední ski centrum na téhle expedičce. Původně zimní. Ono to spíš vypadá jak podzimní. Řečko sjíždění máme za sebou. Gratulačka! Ja. Teďka na snídani. Full Scottish breakfast. Ja. Šupajda. A tady je krásně vidět, v čem jsme strávili, když ne celý týden, tak poslední tři dny. Už jsme skoro tady. Thank you.